Tohle sobotu začíná Saska Liga. První kolo, my tam sice nebudeme přítomní, ale už se budeme připravovat a těšit na kolo další. A je možné, že si dáme pěkný bootcamp. Jasně, hráči jsou natěšení, už dlouho se připravujeme, udělali jsme spoustu zajímavých tričků a pokroku k tomu, abychom dosáhli našeho cíle. Teďka pohromadě v 5 hráči hrajeme už tak několik měsíců, s tím, že 3 hráči z toho týmu hráli už několik let spolu a další dvojice taky několik let, teďka se jenom dali dohromady. Tak, lidsky dojmy mám dobré, máme tam 3 hráče, což je Larfa, Laograc a Random, kteří jsou hodně komunikativní. Sám jako lídr je takový tišší, ale o to víc to nahrazuje svým talentem pro tu hru. A samozřejmě vždycky midaři jsou takové víc jako soulovi, což je i v pořádku, ale pro tým hraje dobře, takže funguje to. Skillově jsou na tom na českou úroveň dostačujícně, s tím, že samozřejmě je třeba hodně makat. Jo, takže je to jenom dostačující pro začátek. Makaj, s tím, že další jako takovou dobrou výhodou, co teďka máme, je, že máme nového trenera už několik měsíců. Je to srbský trenér přes dívku Toxy, s tím, že on už se účastnil přípravy několika tier 2 až tier 3 týmů ve světě, takže máme z toho radost. Kluci velmi pozitivně hodnotí toho kouče a vlastně pokaždé, když se jich ptám, a ptám se jich pravidelně na to, jestli ten kouč dělá svůj job dobře a tak dále, tak mají z toho velkou radost, že systematicky k tomu přistupuje, že má dobré postřehy, má pěkné zkušenosti, protože Toxy už byl na několika světových kempech a na několika světových turnajích, takže v tom je to velmi příznivé pro nás. To je moje láska samozřejmě, že jo? Takže proto pro mě je velice jednoduché ten tým manažerovat, protože Dota je prostě the best game. Jo, takže tam je spousta jako momentů, které žádná jiná hra nemá. OK, LOLko může se k tomu přibližovat. Samozřejmě. Tak mojí úlohou v týmu je to, že samozřejmě je to v první řadě vedení. To znamená, aby tým mohl fungovat, potřebujeme mít lídra, který neustále myslí, supportí, hlavně supportí ten tým. A to prakticky ve veškerých ohledech. To znamená, samozřejmě jsem takovým komunikačním kanálem mezi klukama, mezi organizací, mezi Saskou, dejme tomu, mezi těmi organizátory těch jednotlivých soutěží. A celkově neustále zařizuju to, aby trenér fungoval, aby kluci fungovali, když je nějaký problém, tak naštěstí jsem mental coach taky, takže můžu v tomto ohledu být supportem. Očekávání jsou takové, že jsme v první řadě hodně rádi, že vůbec hrajeme tu první ligu a že máme ten slot, takže jsme pokorní a vděční. Samozřejmě papírově, co se týče toho týmu, ohledně české scény, tak dejme tomu, jsme mezi 4. až 8. místem. S tím, že plánujeme udělat dobrý job a atakovat první. Ale jakože nebudeme smutní z jakéhokoliv výsledku. Protože hlavní to, na čem pracujeme, není výsledek, ale naše hra. A to je jak naše příprava a každodenní trénink. Ten výsledek sám o sobě je pouze bonus. Zajímavé je to, že jsou ochotní přijmout to, že potřebují trenéra. To je jako asi hlavní věc, protože jakmile tuhle tu dovednost mají, to znamená tu určitou dávku pokory, v tu chvíli můžeme cokoliv. To je největší výhoda.